Tři týdny gestapáci pátrali po atentátnících a nemohli se pohnout z místa. A pak se jim sám přihlásil Karel Čurda, jeden z parašutistů vysazených do protektorátu. Údal kamarády i jejich pomocníky z odboje a stovky lidí tím rázem odsoudil k smrti. Synonymem zrady a zbabilosti se po druhé světové válce stalo jméno Karel Čurda. Strachem ochromený muž přišel na pražské gestapo 16. června 1942. Nevěděl sice, kde se skrývají Jan Kubiš s Josefem Gabčíkem a zbylých pět parašutistů, znal však několik záchytných adres jejich spolupracovníků a mezi nimi i rodiny Moravcových. Gestapo se tak po třech týdnech zběsilého, ale marného pátrání dostalo za jediný den k bytu, v němž si parašutisté zřídili velitelské centrum a schromaždiště. Odtud už vedla po strašlivém týrání mladého vlastimla Moravce, spojitky výsadkářů, přímá cesta ke kryptě kostela Cyrila a Metoděje, v níž se ukrývalo sedm mužů z paraskupin Anthropoid, Audistance, Silver A, Bioscope a Tin. Byl však čurda od počátku tak zavržený hodným zbabilcem a zrádcem, jak ho ve slavném filmu Atentát vylíčil Jiří Sekvenc. Před válkou a zejména v jejím prvním období se jevil právě opačně. Po základní vojenské službě zůstal v armádě a těsně před okupací se stal dozorcem finanční stráže. V červnu 1939 odešel přes Polsko do Francie, kde vstoupil do cizinecké legie. V Británii se přihlásil k plnění úkolů v týlu nepřítele a po zvládnutí speciálních kurzů byl zařazen do paraskupiny Outdistance velitele Adolfa Opálky. Tématem nekonečných diskuzí se Čurdova zrada logicky stala pro parašutisty, kteří válku přežili. Proč jen to udělal? Mohl přece zůstat doma. Ani v Británii se nemusel hlásit do československé armády. A už vůbec ne k výsadku do nacisty obsazených Čech. Chová se snad takhle rozený zbabilec, ptá se Edward Stehlík z Vojenského historického ústavu. Vysvětlení Čurdovy proměny se může skrývat v jeho povaze, ve speciálních britských kurzech patřil sebevědomí Čurda k nejvýraznějším frekventantům. Váleční parašutista Tomáš Sedláček však připomínal, že právě velcí frajeři, které bylo nejvíce vidět a slyšet v ostrých akcích, často vybouchli. A naopak ti nenápadní, kteří na sobě v tichosti tvrdě pracovali, v rozhodujících chvílích obstáli. Například Ivan Kolařík, 22-letý student medicíny byl ve stejné paraskupině jako Čurda a zkušenostmi se nemohl o devět let staršímu vojákovi rovnat. Historik Vojtěch Šustek se domnívá, že Čurda odešel bojovat proti hitlerovcům do zahraničí především kvůli touze, aby ho lidé doma považovali za hrdinu. Možná potřeboval sám sobě něco dokázat, ostatně tak, jako občas většina z nás, míní Šustek. Okamžik, kdy Čurdu, jen se skrýval u matky v Nové hlíně u Třeboně, zlomil strach, určují historici poměrně přesně. Zhroutil se ve chvíli, kdy si na každodenně vylepovaných plagátech četl, že rodiny výsadkářů, které znal a nebo s nimiž byl vysazen, byly popraveny. Ať již jde o Pechalovi, Mikšovi či Kolaříkovi, Čurdou muselo otřást i vyhlazení lidic. A zlom dokončila nabídka nacistů k amnestii. I pro ty, kteří se podle nich provinili. Domnívá se badatel Jaroslav Čvančara. Amnestie platila od 13. do 18. června 1942 a Čurda už 13. píše českým četníkům v Benešovi na kus novin. Zastavte popravy. A tentát provedli parašutisté Kubiš s Gabčíkem. Nic se však dlouho nedělo. A tak se o tři dny později hlásí na pražském gestapu. Tlumočník Václav Václavík ho popsal jako psychicky vyřízeného muže. Jeden z nejvýkonnějších vyšetřovatelů a šéf kontrarozvedného oddělení gestapo v jedné osobě, Wilhelm Schulze, překvapil Čurdu přátelským jednáním. Schulze díky tomu z parašutisty rychle vytáhl všechny kontaktní adresy na české odbojáře, kteří parašutistům pomáhali. Už druhý den gestapo zatklo většinu z nich. V koncentračním táboře Mauthausen nacisté od října 1942 do únoru 1944 zavraždili 294 českých vlastenců spojených s výsadkáři. Jakmile se Čurda dobrovolně vydal do spáru gestapa, už ho nepustilo. Nasadilo ho i proti skupině Antimony a Bárium. Čurda přijal roli provokatéra a konfidenta, jemuž jako parašutistovi z Londýna uvěřilo mnoho lidí. Všechny pak gestapo pozatýkalo. Parašutista Čest Šikola ze skupiny Klej Eva po válce analyzoval příčiny selhání mužů vysazených do protektorátu. A hovořil i s Čurdou. Byl mrtvolně bledý, oči měl vypoulené a působil dojmem zrádce, který si je vědom viny i toho, co ho čeká. Zajímal mě jen motiv jeho zrady, uvedl Šikola. Dozvěděl se, že Gestapu se přihlásil ze strachu o matku. Nervově se přizhroutila a on byl kvůli stovkám popravdeně a rovněž ve výjimečně silném stresu. Nakonec se Šikola Čurdy zeptal, proč sloužil nacistům dál, navíc tak iniciativně. Poté, co jsem začal spolupracovat s Gestapem, nebylo už jiné východisko. Zněla Čurdová odpověď: Z rozhovoru se mi v tu chvíli udělalo fyzicky nevolno, a tak jsem ho rychle ukončil uvedl ve vzpomínkách Šikolo. Pro jednání Čurdy nemá omluvu ani archivář Šustek. Argumenty, že chtěl udáním kamarádu zastavit vraždění nacistů, považuje Šustek za papouškování hitlerovské propagandy. Nacisté vyplatili čurdově jako odměnu půl milionu říjských marek, čtvrtinu z vypsaných dvou milionů. Zbytek rozdělili mezi sedm občanů říše a dalších 53 Čechů i Němců z protektorátu. Čurda, který žil v Praze pod jménem Karl Jerhot, se po válce přihlásil na četnické stanici v Manětíně. To už se změnil v apatickou lidskou trosku. Údajně pronesl, co má přijít, ať přijde. Čurda byl odsouzen k trestu smrti. Žádost o milost nepodal. Oběšen byl 29. dubna 1947 v 11 hodin a 57 minut. Podle všeho to pro něj byla úleva. Jaroslava Klemeše z paraskupiny Platinum Pewter, stejně jako jeho kamarády parašutisty Čurdova zrada, velmi traumatizovala. Selhal sice, až když se ocitl pod obrovským psychickým tlakem, ale já se s jeho zradou dodnes nevyrovnal. Válku přece mohl v bezpečí přečkat u matky v Nové Hlíně. Měl z Británie i dost peněz a nikdo ho tehdy přímo neohrožoval na životě. Kromě toho se mu nabízelo i jiné čestné řešení, které v nouzi zvolil třeba Ivan Kolařík z téže paraskupiny obrátit zbraň proti sobě. Ovládl ho ale strach a on zvolil tu nejjednodušší cestu. Cestu udavače a konfidenta gestapa, jen aby si zachránil kůži. Pro mě tedy zůstane navždy zrácem, řekl nekompromisně generál Klemeš. Psycholog Slavomil Hubálek přichází se znepokojivým vysvětlením. Čurdové případě a stejně tak u lidí, kteří nikdy nic špatného neprovedli a najednou stojí před soudem za vraždu, si kladu otázku, proč vlastně selhali. No a odpověď zní, protože k podobným kolapsům jsme disponováni všichni. Nesnažme se tedy motivy čurdova selhání omluvit, ale snažme se je pochopit. Nic jiného nemá potolika tolika desítkách let smysl.